všichni čekáme. Super! Pořádný rozběh. Ještě kousek! Red Bull ti dává křídla. Ještě to... Zkus to ještě. Pořádně rozběh. Dej větší rozběh, Filipe. Pak doskoč. Jedem, jedem, to dáš. Poslední překážka, jedem. Najdi suchý místo, jeď. Pořádně, pojď, jeď. Kousek. Jedem. Jo, skoro. Hezky. Hadu jeď. Poslední, dobrý. Jo. Pojď. Snaha byla. To se... Elenka jeď. Jo, no. Jeď. Jedem. Jeď! Jo! Dobrý!